Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Karle, tak dělej, nezdržuj to. Na čem se? Ježíš, Karle, já si to ještě rozmyslím, nech toho. Dobrý den. Dobrý den. Můžeme dál? No to už je snad zbytečná otázka, ne? Víte, že jo. Co jste potřebovali, pánové? My jsme tady skrz to, ten... No? Registr svazků jsme tady. Ohledně toho. Jistě, samozřejmě. Ale prdlaj s registr svazků, to bylo něco jiného. Vy dva spolu byste... No, my se chceme toho... Registrovaný partnerství, víte? No. Ano, registrovaný tak partnerství. Tak já bych potřeboval ještě další občanku, prosím. Chcete i vůči list, nebo... Ne, ten si můžete nechat, mě stačí občanka. Jo. Tím pádem mě musíte ještě pár věcí říci. Jo, beze všeho, mile rádi. Tak, co potřebuje? Předpokládám, že znáte navzájem svůj zdravotní stav. Jo, tak Karel má křečáky jak horolezecký lana. A já mám kardiostimulátor. Ano, prosím vás, a své rozhodnutí jste opravdu dobře zvážili? Hejte, to nebylo to zvažování. Vůbec, to máme nalinkovaný úplně až do konce. Víte? Jo, dobře. Totiž takhle, abych vám to vysvětlil. My totiž s Karlem, my se známe od dětství. Tak, ano. My jsme chodili do jedné školy. Jo. My jsme chodili na ryby spolu. Spolu na ryby, na cejny nejdřív. No, až potom na kapři, viď? Věď, potom až, no. Hele, chodili jsme spolu hrát fotbal. Jo. Jo, no. Dokonce jsme zbourali plot mezi našema chatama. Vážně? No. To mě zajímá. Já jsem dřív pracovala u policie. Jo. Tak jak to vlastně začalo? No, takhle. My jsme měli chaty nezávisle na sobě, viď? Tak. Ano. Úplně na svatojánských proudech. Když ještě byli, jo. Protože pak tam postavili ty přehrady a už tam nejsou ty proudy, jo. A ty chaty, jo, teda, ty tam jsou furt. Takže by se dalo říci, že... Počkejte, nechte to, já to musím doříct. A my prostě jsme se rozhodli, že ten plot mezi těma chatama zbouráme. Ano, úplně ano. Poněvadž s Karlem nemáme před sebou žádný tajnosti. No to teda nemáme, ve. No jo. Takže by se opravdu dalo říci, že svou náklonost jste k sobě našli už před mnoha lety. Tak to pro zase náklonost, my nejsme žádný bukvice nebo homoklády. No tak v dnešní době... Už to nikdo neskrývá, to se nemusíte bát. Počkej, já si to pak, ono to je taky do vlasu, mě to tam nemůže držet, tohle člověk. Ale je to hezké. No jo. No. Ty vám takhle. Halete. Železniční vlečka, tohleto. No, halete. My jsme normální heteroušové, oba. No. My jsme dokonce byli ženatý oba dva, my jsme měli báby oba. Marušku, ano. No jo, já jsem měl Emílii a ty dvě baby se proti nám prostě zčuchly. No, a teď už čuchaj ke kytičkám od spoda. No, abych vám to vysvětlil. Oni ty baby, my jsme je spolu neměli seznamovat. To byla zásadní chyba. Páč, my jsme si je jednou o dovolené vyměnili. Oni si to vykecali a pak se proti nám šuchli. A už jsou podrné, mají pokoj, no. No, takže dá se říci, že jste oba dva vdovci. Tak. A už vám nic nebrání, tak. Abyste vstoupili do svazku... Registrovaného. Tak. A my tam chceme hlavně skrze to, že kvůli dětem hlavně. Že kvůli dětem, ano. Že kvůli dětem a že kvůli taky vnoučatům hlavně. To hlavně. Aby ty parchanti po nás nedědili zapráskaný. Rozumíte? No. To vím, že jo, aby ta vlčí smečka neurvala ani ně. Nedostanu ani fíkus, madam. My chceme prostě dědit po sobě vzájemně. Takže se jedná zřejmě o nějaký rozsáhlejší majetek, ano? No tak Karel má rozsáhlý dva pěkný pruty na ryby. A
Co se týká mě, tak já mám pěknou takovou sbírku unikátních krabiček od zápalek. No. Víte? Prosím vás, to chcete vstoupit do registrovaného partnerství kvůli nějakému dobrýmu prutu? A tak nejen to samo sebou. Taky kvůli příjmení společnému, že jo? Že tady Karel je ochmelka. Jo, no takže pan Karel bude chtít změnit. Ne, já chci být taky ochmelka. My chceme být ochmelkou a obavy. No jo. Víte co, nebudeme to už prodlužovat. Moje řeč, paní. Nebudeme to prodlužovat. Moje řeč, děvče. Tak. Musíme taky si stoupat. Ne, vy nemusíte. Já jsem háklivý na kyčle už. Ano, já jsem slyšela. Takže. Ale jinak furt ještě někdy. Takže. Tak dvakrát do roka. Vážení snoubenci. Náležitosti jste splnili. A tímto prohlašuji vaše partnerství za zaregistrované. No jo. A je to doma. Je to. Tak. Je to. Helete, tak. Ještě jsem se chtěl zeptat optat na jednu věc. No. Mohli bychom, když už jsme zaregistrovaní do toho svazku, ještě přibrat našeho kamaráda. Reitera. No prosím vás, to, na to teda opravdu náš řádní právní řád už. Ale kdybyste ho znal, to je milionový klub. Ale rybář, tady trojice ještě nejdou, prosím. Hele, a jak bychom to... A mohli bychom ho adoptovat jako... Vidíte, adoptuj toho, je klid. Klub to bude. No bude to váš. Nebude to moc bokatý, že můj kluk bude o 5 let starší než já? Ale to si nějak vyřešte. Já tady mám spoustu lidí v čekárně, takže pokud nic nepotřebujete... No. Ještě jste mi nedala občanku. Já ji mám. A ještě manželský smlouvy děláte taky? No tak jako není to zrovna běžné, ale tak když potřebujete, chcete... No tak jo, tak tam rovnou takto tak... sepište. Ochmelka Karel, ochmelka Josef. Ano. A ještě tam napište, že kdyby nedej bože se s jedním z nás něco stalo, ano. Takže všechno dědím jenom já. Tak, no.